Kapitola 0 až 20b, strana 16, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme procvičovat dopočítávání, takže já řeknu příklad a zkuste ho vypočítat rychleji než já. 3 a kolik je 8? A 5 je 8. 4 a kolik je 9? A 5 je 9. 6 a kolik je 7? a 1 je 7. 0 a kolik je 2? 2. 7 a kolik je 9? A 2. 3 a kolik je 6? A 3 je 6. Stíhali jste? Já si myslím, že jste byli ještě rychlejší. A to je správné, protože vše využijete u písemného odčítání.